malá mezigenerační inovace, spíše jednodenní výdrž a nejpropracovanější operační systém ve světě chytrých hodinek vůbec. Nějak tak by možná mnozí z vás definovali hodinky Apple Watch, které jsou každým rokem pouze mírně vylepšenou kopií předešlého modelu. Týká se to i nových Apple Watch 7, nebo se pod známým designem ukrývá nějaké vylepšení, které opravdu stojí za to? Na první pohled si můžete Apple Watch 7 velmi snadno splést s předchozími modely, protože, jak se ukázalo, úniky o přepracovaném designu s hranatými rámečky se sedmé generace tak úplně netýkaly. Hodinky jsou mírně větší, po odepnutí řemínků však stále připomínají malý oblázek. Nebýt odstraněného diagnostického konektoru, o kterém jste možná dříve ani nevěděli, a většího displeje, k němu se ještě dostanu, se tak nic dalšího nezměnilo. Ačkoliv bych byl na Apple Watch s hranatými rámečky vcelku zvědavý, současná podoba mě nijak neuráží a díky tvaru se hodinky velmi pohodlně nosí a netlačí do zápěstí, ani když jdu běhat a řemínek utáhnu víc na těsno. Výměna za řemínek jiné barvy nebo třeba řemínek z naprosto jiného materiálu je extrémně snadná. Vlastně asi úplně nejjednodušší ze všech chytrých hodinek, které jsem v poslední době měl. Čím mě Apple Watch a iPhony obecně asi nikdy nepřestanou bavit, je haptická odezva, která je precizní a skvěle dotváří dojem z používání svižného operačního systému WatchOS verze 8.1, který si podle mého stále drží pozici nejlepšího a nejvíc propracovaného operačního systému chytrých hodinek na trhu. V podstatě se dá říct, že máte na ruce takový malý iPhone, zvlášť pokud máte LTE verzi, která je už i na českém trhu oficiálně běžně k dostání. Všechno funguje svižně, ovládání pomocí dotyku, korunky a tlačítka je snadné a App Store pro Apple Watch je předspaný všemožnými aplikacemi, takže si do hodinek můžete doinstalovat Telegram, Google Mapy, Spotify a spoustu dalšího. Aplikace, ať už ty doinstalované nebo ty, které se nachází v hodinkách z výroby, jako je třeba aplikace pro meditaci, sportování, mapy či měření okolní hlasitosti, si navíc nově můžete vychutnat na 1,9-palcovém displeji, jenž má být o 20% větší než předchozí generace. Větší displej je popravdě fajn, ale když vezmete v potaz, že je WatchOS uspůsobeno tak, že díky tmavému režimu v podstatě téměř nikdy nevidíte fyzické rámečky obrazovky, může vám být větší obrazovka vcelku ukradená. Sečteno podtrženo, za větší displej chválím, ale žádný wow efekt se rozhodně nekoná. Co mě naopak zaujalo víc, má být přepracovaná odolnost klíčka, kterou jsem však jaksi nechtěl úplně testovat. Pozitivní každopádně je, že jsem během několika týdenního používání nespozoroval na displeji žádné škrábance. OLED panel s velmi vysokým jasem i podporou Always On režimu je ale jinak špičkový. Jmenovitě musím vyzdvihnout velmi vysokou maximální svítivost, krásné podání barev a naopak i velmi nízký minimální jas. Další postřeh z používání hodinek je, že dokáží na poměr chytrých hodinek velmi přesně zaznamenat ušlou trasu. Ať už jsem si měřil trasu ve městě při procházce Prahou, nebo když jsem si šel zaběhat do přírody, naměřená trasa víceméně odpovídala tomu, co by zaznamenala GPS telefonu. Občas to není úplně dokonalé, ale oproti ostatním běžným chytrým hodinkám, pominuli produkty zaměřené vyloženě na sportovce, měří velmi dobře. Asi největším vylepšením Apple Watch 7 a důvodem, proč mi celkem přirostly k srdci, je výdrž, která se podle mě mezigeneračně zlepšila navzdory tomu, že by Apple během keynote sliboval jen rychlejší nabíjení. Běžně jsem na jedno plné nabití zvládl zhruba 1,5 až 2 dny. Pro představu uvedu, že během 7 až 8 hodinového spánku s aktivovaným režimem letadlo z baterie zmizí zhruba 7% a po uběhnutí 3 km se zapnutým měřením trasy činil úbytek baterie 9%. A udávaná rychlost nabíjení z 0 na 80% za 45 minut zhruba odpovídá realitě. Mírným zklamáním je naopak omezená kompatibilita Apple Watch s bezdrátovými nabíječkami, což je podobné jako třeba u Galaxy Watch od Samsungu. Ze dvou různých bezdrátových nabíjecích podložek různých výrobců ani jedna nefungovala. iPhone 13 mini se na nich přitom nabíjel bez problémů. Apple Watch 7 sice nejsou žádná velká revoluce, ale mají slušnou výdrž, krásný OLED display, propracovaný operační systém a fantastickou haptickou odezvu.
Pokud máte starší model hodinek od Apple, jako třeba Apple Watch 3, možná jsou právě sedmičky vhodným nástupcem. A nebo si zkrátka jen počkejte na další model, který by mohl být schopný kromě EKG, srdečního tepu a okysličení krve, což umí Apple Watch 7, možná měřit i úroveň glukózy v krvi. Já vám každopádně děkuju za pozornost, dejte nám vědět do komentářů, jak se vám Apple Watch 7 líbí, jestli byste si je koupili, nebo byste naopak sáhli po jiném modelu a budu se na vás zase těšit u dalšího videa na mobilne.cz. Díky a zatím ahoj.